A je to tady. Rok se s rokem sešel a máme tu další kontrolingové fórum, už 24. a spolu s ním mnohá dilemata. Otazníky. No tak otazníky možná taky, ale rozhodně dilemata. Třeba například, jestli to bude online nebo prezenčně. A já se obávám, že budeme muset udělat online. Na druhou stranu, prezenční forma je vždycky zábavná. Bude obojí. Aha, tak OK, dobře, to není problém, ale co tam budeme předvádět? Podle mě prezentace, to je taková klasika. Na druhou stranu, panelové diskuze vždycky byly u posluchačů oblíbené. Prezentace. Uděláme obojí. No dobře, dobře, a koho pozveme? Český nebo zahraniční hosty? Podle mě zahraniční hosté, to je zahraniční zkušenost, to bude super. Ale základ se vyplatí postavit na kvalitních českých firmách. No dobře. Pozveme obojí. OK, OK, no tak to bude docela nabitý program, takže večer musí být pořádná zábava. Za mě musíme točit kvalitní český pivo. Pivo, to je základ. Dobré víno, bílé, červené. Pivo. Bude obojí. OK, no tak teď už zbývá teda zodpovědět jenom tu nejdůležitější otázku. Kdo to bude moderovat? Jestli se nemýlím, Stando, minulý ročník si moderoval ty. To se nemýlíš. Není náhodou čas na změnu? No, podle mě změna by měla být k lepšímu, takže já té otázce vlastně tak nerozumím. Kdo teda? Rozhodně oba. A tak to je super rozhodnutí. To se mi líbí. To je to nejlepší z dnešního dne, takže těšíme se na vás, Sveno Hrabek, na 24. kontrolingovém fóru. Přijeďte. Přileďte. Připlujte. Těšíme se na vás.